Je tady pan Odvárka. Je, tak je to dobrý, z nejhoršího jsme venku. Prosím vás, tady vidíte, tohle taky dobrý na deprese. Seru na to, budu kytka, řekla kočka. Dostal jsem to jako recept na depresi. Tohle je taky dobrý. Okénko pro žáky. Kdo ti píše vaší rodině dopisy? Napiš sám, anebo ti mohou pomoci rodiče. A žák napsal finanční úřad. Taky pěkný. Tady prosím máme Miloše Zemana, jak píše Soňa Miňovská. Fuj, jsem se lekla. Tohle je dobrý. Pozor. Vstupem na tento soukromý pozemek čestně prohlašujete, že po vás může být zahájena střelba. Radikální ochrana soukromého majetku, mám pro to určitý pochopení. Tohle máme Prahu. Nebudu k tomu nic říkat. Tohle je na schránce. Jsem doma a čekám balíček. Druhé patro, dveře bez rohošky. Peníze mám přesně. Tak, to by bylo všechno.